Pior kabině trefil, prvý tak. Do piči na to mi je. Že? Kurva. Prvý tak či tak. Je na kouz, na kouz, ještě. Nevidím ani kouz. A kde je ještě jeden? Kde? Brakom. Au? Au? Fuha. Ještě, že tě netrafil. Však já jsem Mio. Ale bože, to je rý teraz. Máš tam drop na zemi.